co? Co tady? Dobrý. Je to dost vtipný. A je ti to dost? Pokračuješ, nahoru musíš. A úplně nahoru. Ne, tady jsem opřená úplně v jiných, jako když to beru druhou nohu. No, jo, to je jedno. Teď jde o to posouvat ten hrudník oproti tomu, oproti té nožičce. Fůr, stejně. Přesně tak. Neboj se, kyní na to ven. Hezky, dobře ty. No. Jupi. Tak. A ty tady zase jako jenom vysíš, jo? Já jedu do přepínky a to je daleko ještě náročnější. Taky, přepínky. Chápu, že musíš můžeš si to v rámci tréninku dát ještě jednou. Můžeš si sjet dolů. Jo, můžeš, no. Tak si hlavně si vylez až úplně nahoru. A tady počkat.